Ach jo. Co já to mám za život? Sakra. To ne. Hlavně klid. Třeba tam bude záchrana. Klídek. Hlavně klid. Hlavně klid. Ne. To ne. Pomoc. Pomoc. Pomozte mi. Prosím. Super, máme dalšího psa. A bez obojku. Šupej do auta, hafane. Ne, počkat, to přece není. Nutné. Pomoc, pomoc, pomoc. To nebyl sen. Au. Ty nikam nepůjdeš, čoko. Ty zůstaneš hezky se mnou. A šupej. Co to je? Teďkom se budu chovat jako nějaký prase v ohradě, nebo co? Jak to se mnou zachází? Ježišmarja, jsem si zase vybral. Aspoň mám dole to vodítko. Co to budu hrát? Však to nic není. Halo! Přestaň štěkat, hafané. Budeš mi rušit? Klid. A jestli to tak bude, najdu pro tebe skvělého pánička. To i tak pro tebe najdu. Až si zavolá nějaký člověk, že tě chce, což nevím, jestli si zavolá, tak budíš, dostane tě. Protože to, co naši zákazníci chtějí, to taky dostanou. Hezký den, čokle. Čau, vítej v naší partě. Co ty tu děláš? To, co ty? Ach jo. Kde ten Max jenom je? Možná by jsem měl Maxe najít. Maxi? Maxi? To ne. Kde je? On se mi vždycky ozval.